večer, dámy a pánové. Já vás tady vítám u naší sportovní Carlos Show. Já jsem se dneska na tuto show oblíknul speciálně, poněkud královsky. Košili s korunama a na zádech mám samotného krále, protože dnešní show bude boxerská. A já hnedka z úvodu bych chtěl přivítat za mě krále všech dob české těžké váhy, Rudy Mlátičku, Rudu kraje. Jeho senzační stříbro ze Sydney 2000 je zatím stále poslední boxerskou medailí Česka na olympijských hrách. Muž s přezdívkou Rudy Mlátička ale získal také bronz na mistrovství světa v roce 2003 a prosadil se i mezi profesionály. Dámy a pánové, potlesk pro olympijského medailistu Rudolfa Kraje. Tak já začnu tím, že ti tady namíchám naší sportovní vemolici BCAA glutamin, když jsem sledoval, že na baru to byl spíš gin and tonic. Tak jestli budeš mít chuť, když budeš mít chuť na gin and tonic, tak ti to do toho necháme namíchat, ne, to jsem ještě neskoušel. Takže teďka ve sportovním pořadu budeme spít sportovně. Musím poděkovat Nutrendu, že sponzoruje tenhle pořad a vybavil nás touhletou vemolicí. Tobě hlavně děkuju, že jsi dorazil. Jo, díky. Vlastně já jsem říkal tady na začátku, že ty jsi za mě králem těžké váhy v Čechách, protože jsem s tebou jednou trénoval a ochutnal jsem tu tvoji rychlost a tu tvoji tvrdost, když to byl takovej menší trénink, ale jsme u té tvrdosti. Jak ty to máš s tou něžností boxu? U mě se ví, že já nejsem moc fanoušek dámských zápasů. Jak ty to máš s boxerkama, se ženama v boxu? Tak jako o mě se ví, že ženský box nebo celkově ženský zápas, ať je to, jsou to nějaké ultimáty nebo kickbox nebo thai box, já to moc nemusím, ale samozřejmě, když ta dívka, žena chce makat a je na ní vidět, že fakt chce makat, tak s tím určitě problém nemám a beru to jako sportovce, beru tu ženu nebo tu dívku jako sportovkyni. A samozřejmě se jí budu snažit nějakým stylem pomoct, jo. Ale kdyby bylo na mě, tak bych jako, tak se mi to nelíbí. Já to mám asi hodně podobně. Ani u mě nejde tak o to, že se mi to nelíbí. Já jsem to spíš myslel, vlastně já když se dívám na některý ty ženský, oni dělají lepší zápasy než chlapi. Ale ty pravda. Máš, stejně jako já, ty máš syna a dceru. Myslel jsem tak, dokázal bys si představit trénovat svoji dceru v ringu? Tak holka ke mně občas přijde na trénink, protože to má třeba v rámci kondice. Ona hraje tenis, ale kdyby přišla, že chce boxovat, tak bych ji asi naložil nejdřív, aby si to rozmyslela. Ne, jako určitě já to nebudu nikomu zakazovat, jo, jestli přijde za mnou nějaká holka a řekne, že chce trénovat, říkám v pohodě, jako to, já s ním nemám problém. Ale určitě se k ní nebudu chovat jako k holce, ale budu se k ní chovat jako nějakému fighterovi, který prostě bude makat naplno a bude do toho dávat všechno a v tom ringu nechá všechno. Já jsem tady zatím měl jenom samý chlapy, nikdy jsem tady ženskou neměl, tak jsem se rozhodnul vlastně, že si sem dneska pozvu krásku českého boxu a hodně tvrdou boxerku a to je Lucie Sedláčková. Boxuje od 14 let, ale věnovala se i modelingu. V roce 2016 se stala juniorskou mistryní světa a o rok později získala stříbrný pás organizace WBC v pérové váze. Říká se jí Mlátička z Děčína a je důkazem, že box v podání žen má drive a energii. Dámy a pánové, potlesk pro Lucii Sedláčkovou. Jo, ty se obojíš. Já ti moc děkuju za to, že jsi dorazila do naší show. Tady máme Rudy Mlátička, děčínská Mlátička, samý Mlátičky tady. Vlastně my jsme se bavili o tom, jaký my máme názor na ženský boxing, nebo vůbec na ženský fighty. A hrozně vtipný je, že já jsem o tobě slyšel, tak teď bych chtěl zjistit, jestli to je pravda, že tobě se to ženský boxování taky moc nelíbí, že se radši podíváš na chlapy. No pravda to je, no. Tak je to hlavně mužský sport a vylej tomu chlapy, takže když vlastně ženská dělá mužský sport, tak se chce vyrovnat těm chlapům, takže furt je to mužský sport. Takže se dívám na chlapy a učím se hlavně od mužských.
A ty to máš teda tak, jako že se chceš vyrovnávat těm chlapům, že chceš být na tréninku stejně tvrdě týraná tím trenérem, že chceš stejně, nebo vyrovnat se kolikrát být lepší než ty chlapy, jo? Takhle to máš nastavený. Jo, tak já jsem vždycky měla trenéry, i teď mám trenéra, který vůbec neberu rozdíly v tom, že jsem jakoby žena trénu s chlapama, s páru s chlapama, akorát ten zápas pak mám se ženskou. A vlastně tvůj trenér je teďka současně i tvůj přítel? To ne, správně? to už ne, díky bohu. Tak to mám špatný informace, dobře, to necháme bejt. Chtěl jsem se zeptat, jak to máš třeba jako ve vztazích vlastně, ty jsi krásně dělala modeling, že jo, krásná boxerka, máš určitě hodně partnerů, jsi taková ta, co drží tu ruku, jsou tvoji partneři bytý, doma stejně třeba jako já od Lely, nebo seš ta něžná v tom vztahu, jak to je ve vztahu, nebojí se tě třeba občas chlapy? Mně se ženský boje hrozně. A tebe, chlapy? Já, co myslíš? Nebojí se jí určitě, hezká holka, jak se jí nebojí. Ty se jí určitě nebál, on ti hnedka nabízal, si sedneš k němu, tady spíš to vypadá, že se bojíš ty jeho. Takže ve vztahu jsi nikdy neměla problémy s tím, že by se kluci báli, že jsi boxer, když se podívá na nějaký tvoje knockouty, na nějaký... To ne, ale tak jako taky ty... Proto asi chodím s boxerem, abych to nemusela úplně řešit. Jo, takhle, takže vlastně máte společného koníčka, společný hobby. Ale tak když si doma... Určitě, když chodíš s boxerem, tak se doma díváte na televizi, díváte se na box, ale spíš sledujete, když se nebavím o tom, že sledujete svoje soupeře, tak se díváte na chlapský box, jo? Jednoznačně na chlapský box. A samozřejmě já se podívám i na ženský box, jo, tak holky, které třeba jsou přede mě v žebříčku, nebo ty nejlepší na světě, takže samozřejmě se musím podívat a jít s dobou, jak boxujou, přizpůsobit se tomu, nebo naučit se něco nového, tak studuju to, sleduju to. Ale abych se chtěla jakoby něco naučit, tak sleduju prostě víc ten mužský sport, no. Ten mužský box. Tak my jsme tady vlastně probrali, jaký máme názor na to dámský boxování, ale my jsme ještě všichni, jsme včetně tebe, jsme z té mladší generace, i když ty jsi vlastně už kariéru ukončil. Jsem trošku starší. No. Malinko, ale furt jsi za mě ta mladá generace. Já si myslím, že bychom se to měli zeptat i té starší generace, protože tenkrát to asi bylo ještě úplně jinak. Dneska to je mnohem víc normální, takže já bych si dovolil pozvat jednu z největších legend českého boxu a to je Rostě Osička. Během své boxerské kariéry vyhrál 268 zápasů. Má bronz z mistrovství Evropy a několik titulů šampiona republiky. Vyzkoušel si ale i práci vyhazovače nebo kaskadéra. Po roce 1989 založil boxerskou školu a pere se s životem dál. Dámy a pánové, potlesk pro Rostislava Osičku! Čau, moc tě tady vítám. Moc ti děkuju, že jsi dorazil. I tobě naliju naši sportovní vemolici. Na tebe jsem vlastně zapomněl, víš. Tak dáma má přednost, omlouvám se. Budu muset doplnit. Prostě já ti moc děkuju, že jsi sem dneska k nám dorazil. Já protože, díky za pozvání, Karle. Protože vím, že ty toho máš teďka strašně, strašně moc. Jo. Ty kromě toho, že trénuješ kluky a že jsi většině v gymu, tak ty i maluješ a měl jsi teďka vlastně v úterý vernisáž představu tvých obrazů a do toho máš rozepsanou knížku, máš to strašně moc. Pověz nám něco o tom tvým malování, o té tvojí vernisáži, která probíhala teďka v úterý. Tak vernisáž měla název Rub a líc. Život je veselý, smutný, prostě je to trošku jinak, než si někdo myslí, že všechno může, nemůže. My si myslíme, že všechno můžeme. Nemůžeme. Nám je to tolik zakázáno. Ale přesto to překračujeme tu hranici a chceme to. Já tam ukazuji lidem, že je to prostě jinak. I ty básně mám. Mám básně napsané, které jsou o tom životě. Já můžu jednu básně říct do placu. Čas. Čas nedohoníš. Nespomalíš. Nezastavíš. Neoklameš. Nic neuděláš. Jen se snažíš svým neustálým snažením a pachtením pomoci a blahobytu. Dokazovat, kde je tu pánem. Pánem nejsi ty. Pánem je čas. Až jednou přijde přesně a neomylně, vezme si tě sebou právě včas. Prvná pamatováka. Na to, jak všichni vlastně říkají, že boxeři nemají paměť, že mají vymlácení hlavy, jak ty to máš s pamatováním, Rudo? Já si pamatuju taky jak Verliba. Pamatuješ si hodně, ne, jo? Jo, tak to pamatuju, ale jenom to, co potřebuju. Jo, já si některé věci samozřejmě zapomínám. A já to samý, Rudo. Je to tak, ne? Já si myslím, že to je prostá pomluva, že si boxeři nepamatujou, že jo? Ne, to určitě... No, to,
Po zápase možná no. Jako někdy, ale jinak ne. Když je to vína více, tak je to horší, že? Ale když je to v pohodě, tak... Ty jsi tady vlastně básnil, já jsem si kvůli tobě dneska vzal speciální sako, protože já si pamatuju, když jsem si nechal namalovat obraz. Ty jsi malíř, tak ty jsi mě ho zkritizoval, že to vlastně ani není malba. Tak bych se chtěl zeptat, co mi řekneš na to. Kvůli tobě jsem si to nechal u Benhartu ručně namalovat. To je dobrý. Tohle to není načištěný, tohle je ručně, jo, to je dobrý. Ručně namalovaný. Ty na to jako jo, expert? Slušný. Takže příště, až budu chtít namalovat sako... Je tam výraz, jo, to je dobrý. Je tam dynamika, výraz, no tak... Co pro vás vůbec znamená Mohamed Ali? Ty ho máš hodně ráda asi, Mohamed Aliho. Mám pro ně ten neskutečný vzor a neskutečný šampion. Pro tebe jak? Já jsem jako, pro mě je Mike Tyson, to je prostě daný. Ale viděl jsem dva díly. Mátička, no, jasně. Viděl jsem dva díly vlastně o Mohamedu Alivu, který vyšly, já nevím, na nějaký, na HBO nebo kde. A úplně mi to změnilo názor, jako byl to fakt borec. A on teda ten konec kariéry byl takovej trošku zbytečný, kdy už prostě do toho ringu les, furt si něco dokazoval, protože on si nepotřeboval vůbec nic dokazovat, to prostě, to byl fakt šampion. A úplně mi to trošku změnilo, jakoby ten názor na něj byl výborný. Byl to ale prostě fighter. Jak říkal ten Tyson, on měl něco podobného. Já si myslím, že ten Tyson měl ten konec kariéry hodně podobný, ne? Jo, ono to na tak konci, jakoby, že už tam lezl, dost to tak bývá, že ty šampioni, že prostě si myslí, že to jde furt, ale už to nejde přesně, jak to říkal Mohamed Ali, říkal, že ten úder vidí, on vidí, jak letí, ale už neuhne. Jo, a to je prostě důkaz toho, že už prostě to nesmí dělat, že už se na to musí prostě vykašlat, protože jemu už to nic nepřidá, jemu to jenom všechno ubíralo. A samozřejmě na té zdravotní stránce si myslím si, že ty poslední zápasy, já nevím, třeba 3-4, určitě se na tom podepsali. Byl to třeba ten důvod, já se k tomu chci vrátit trošku později, protože pro mě u tebe je to strašně silný téma, že ty jsi byl vlastně skoro, nebo ne skoro, jsi byl na vrcholu své kariéry, ty jsi skončil ve 30 letech. Byl to jeden z těch důvodů, kdy jsi myslel, že už sobě nemáš to, co... Ne, to ne, já jsem prodělal prostě za tu boxerskou kariéru vlastně 4 operace, dvakrát jsem měl pravý rameno a dvakrát levej loket a měl jsem toho fakt už jako plný zuby, protože já nevím, jsem měl 15 zápasů v profi. A z toho, já nevím, 13krát jsem vždycky do zápasu šel s tím, že jsem musel dostat nějaký obstřik do ramene nebo do loktu nebo do nějakého svalu, protože vždycky při té přípravě jsem se zranil, takže... Jsme se o tom spolu bavili, o tom já bych mohl povídat, já jsem taky celý zraněný, obstříknutý, ale opravdu si myslím, že to je problém všech sportovců. Tohle to byl fakt ten důvod, proč jsi myslel, jako, že ve 30 dost? Tohle to byl jeden z důvodů, bylo to jako fakt jakoby důležitý, protože mě to vždycky zaseklo na konci té přípravy, protože to byl týden před zápasem vždycky, když skončili sparingy a tam jsem si vždycky něco prostě udělal, ale samozřejmě i psychicky jsem toho měl dost, protože ty 12-kolový zápasy a stres a měl jsem toho fakt jako plnou hlavu a potřeboval jsem se na to jakoby vykašlat. Furt jsem doufal, že třeba se vrátím za půl roku nebo za rok a za pánbu jsem to neudělal. Ty konce kariéry jsou těžký. Jak to bylo u tebe s tím koncem kariéry? Jak to je u sportovce vlastně? Ty nic jiného než box neznáš. A... Já jsem moje kariéra končila tím, že jsem měl 300 zápasů, více jak 300 zápasů. A měl jsem 28 roků. To není normální. Já jsem byl přetížený. Takže z podobných důvodů, vlastně jako Ruda si skončil, že už si toho měl dost. Chtěl jsem se tě zeptat, ty vlastně teďka jsi jako trenér a ty jsi trénoval hodně herců ve filmech. Byli tam nějaký herci, kteří měli vyloženě talent, ty máš za sebou plno filmů, Pěsti do tmy a tak dále a tak dále. Byli tam herci, kteří měli vyloženě talent na ten box, že jsi říkal, on by byl dobrý místo toho herství v boxingu? Ono to boxu? V tom hraní ve filmu je to jiný a jiný je to v tom reálu. Marek Vašut výborný, že ale pro film. Výborný byl Švehlík, Dan Švehlík, jenomže je to filmový všechno. Ta skutečnost vstoupit do ringu a být se s chlapem oči do očí, to už vlastně něco jiného. To je jenom film. Proč se tě na to ptám? Prostě, protože jedna obrovská ikona českého filmu a jeden obrovský sportovec, ale málo kdo o něm ví, že vlastně v mládí začínal boxem, je můj další host, kterýho jsem chci pozvat, a to je, dámy a pánové, pan Krampol. V krvi má Žižkov, sport i divadlo. Spolu s Miloslavem Šimkem vytvořil v Semaforu autorskou dvojici, která změnila tvář televizní zábavy v Česku.
Jeho filmové i dubbingové role znají všichni. Dámy a pánové, potlesk pro celoživotního sportovce tělem i duší. Přichází legenda českého filmu Jiří Krampol. Karlose, já jsem si dovolil tady přinést tričko. Já vám strašně moc děkuju. Váš oblíbenec. To je můj životní idol, pan Gustav Lichtenský. A já vidím, že vy máte dokonce i na sobě. Ano, to právě proto jsem si ho vzal. Strašnou radost. A tady jsem si dovolil knížku Krátce z dlouhého života Jiřího Krampola. Krátce z dlouhého života Jiřího Krampola. No ne, moc já bych vám přál, abyste tady byl hodně dlouho. Moc krát děkuju. Mně se líbí, ta knížka je plná obrázku, já toho moc nenačtu, takže tohle si určitě prohlídnu, já teď, když tím listuju, já taky ne. Tam skoro nic nepíšu, tam je to samý obrázek, to je skvělý, to jste mě udělal strašnou radost. A prosím. Já moc krát děkuju, že jste k nám dorazil. Já hlavně děkuju za pozvání, že jste na staříka nezapomněl. Určitě ne, vy jste vlastně celoživotní sportovec, ale proč jsem si vás sem pozval, vlastně málo kdo o vás ví, že vy jste v mládí boxoval, připravoval jste se, i ve filmu jste hrál plno boxerských rolí, stejně jako vlastně pan Belmondo, kterýho vy jste daboval, takže tohle to máte společný, že jste v mládí oba dva boxovali a pak jste ho ještě celoživotně Pozor. Daboval. My jsme spolu boxovali, když byli pěstí od mě, byl výběr herců, tak Jirka tam byl taky a se mnou spároval, on do mě vletěl, normálně a tvrdo, chtěl mě sundat. Jirka, ty vole, co blbneš? No ne, protože nám, když jsem byl kluk, jako klub, všichni kluci na Žižkově chtěli boxovat a my jsme chodili do uhelných skladů, kde byl Julius Storma, který říkal, je lepší přes držku někomu dát, než přes držku dostat. Tak to jako prostě, tím jsme se řídili, no a všichni jsme to zkoušeli, jenže já jsem to nemohl dělat, protože jsem steklej. No a ten mi říkal, vykašli se na to, by si dostal přes zubu. No ale vy jste v mládí šermoval. A no tu jsem šermoval 9 let jako docela slušně pledet a pak jsem hrál takový jak se to řekne, paraolympijský tenis, takovou českou přehazovanou. Jestli se neurazíte tady sportovní vemolici. A musím vám říct jednu věc, že se musím, tím se vytahuju. Já jsem se v životě ten tenis nenaučil. A vyhrál jsem auto. A Šimek povídal, ty vole, když Drobný vyhrál Wimbledon, tak dostal dřevěnou raketu. Ty, který umíš úplný hovno, si vyhrál auto. Tak to je můj celoživotní největší sportovní úspěch, který jsem dosáhl. No vy jste vlastně ale celoživotní sportovec a pan vlastně Rostě nám tady vyprávěl básničky. A o vás je známo, že vy znáte vtipy skoro na všechno. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli neznáte třeba na box, když je box. Protože já vždycky, když vás někde vidím, vy znáte vtip úplně na všechno. Máme nějaké o boxu hnedka takhle? Ne, o boxu ne, já vám řeknu jeden dobrý. Jak do čtvrtého patra přijde takový vazoun, chlap má jednu ruku, zazvoní. Ta ženská otevře a povídá, co si přejete. Říká, já jsem stěhovák a jdu pro ten klavír, pro to křídlo. Ta ženská povídá, já se vás nechci nějak dotknout, ale teď vy máte jenom jednu ruku. Takhle povídá, no co, kde je problém, vy máte snad dva klavíry, nebo co? To je dobré, abyste se tomu boxu krásně vyhnul. Já třeba jsem člověk, který vůbec neumí vtipy. Já si nepamatuju, já vtipy vůbec neznám. Já jsem s váma viděl jednou jeden pořad. A tam vám říkali téma, abyste na každý téma věděl vtip. Mě to hrozně fascinovalo. Vám řekli stůl, vy jste věděl vtip na tohle. A jediný, na čem vás nachytali, tak tam bylo oplodnění. A to je zase jediný vtip, který znám já. Já žádný vtipy neznám. A já si říkám, vy znáte všechno a já ze všech, který byste nevěděl, tak já znám ten vtip. To je krásný. Vtip na oplodnění. To je, jak přijde ten novomanželský pár k doktorovi a říká, pane doktore, my děláme, co děláme, my souložíme několikrát denně a nám prostě furt nejde jako počít to miminko. My už nevíme, co máme dělat, nebereme antikoncepci nic. A ten doktor se na mě podívá a říká, chlape, vy jste kreténi. Takže to je jedinej vtip na oplodnění, který znám já. Ale vy opravdu ho vystřelíte úplně na všechno. Takže od vtipu pojďme zpátky k boxu. V tom box, to je vlastně sport gentlemanů. A ty máš rád toho Mikea Tysona, pro tebe je to ikona. A on to samozřejmě je velká ikona, ale nebyl to úplně jako gentleman. Já si myslím, že tady máme jednu z jeho ukázek, kdy trošku asi dostal hlad.
a tady v tom momentě Holyfieldovi ukousnul ucho. Tam opravdu musí být hodně nenávisti. Měl jsi to někdy ty v tom boxu takhle, že jsi dostal hlad, nebo že jsi toho soupeře tak nenáviděl, že bys mu udělal cokoliv, aby si ho... Ale tohle to jsem jako samozřejmě neměl, on je určitě takový výbušný typ. A v každém případě já se ho musím zastat, že v tomhle zápase Evander Holyfield je výborný boxer, vyhrál nesporně. Ale on tam prostě dělal takový fauly, kdy tam chodil hodně do těch klinčů hlavou a roztrh vlastně Mikeovi, já mám pocit, že v obě obočí. A když boxuješ prostě na 12 kol a dejme tomu ve druhém, ve třetím kole máš roztržený obočí, tak na 99% to prostě nedoboxuješ, protože to zastaví doktor nebo rozhodčí, protože ten cut, který se ti udělá, tak potom se trhá jak papír. Takže každý kolo, sice oni to zastaví adrenalinem, vším možným, ale zastaví krvácení, ale ta díra se jenom zvětšuje a pak tady budeš vypadat jak Frankenstein. Takže prostě to ten rozhodčí nebo ten doktor zastaví. A on věděl, že ten zápas už je v hajzlu, tak ho nenapadlo prostě nic jiného, než mu prostě kousnout do ucha. Samozřejmě neříkám, že to je dobrý, ale on prostě, on byl v úzkých a on nevěděl, co udělat, tak jako trošku ho pokousal. No. Tak trošku ho pokousal, nevadí. Já jenom se dostal, až zeptám teda, jak ty to máš s agresivitou? Seš tak teda, protože pan Krampol tady říkal, že box nemůže dělat, že byl moc velký jako Magor, omlouvám se. No, on se velký, těžký. Těžký. Asi byl nejpřípad, no, ale já jsem musel hodně krotit. Musíš hodně, a je to součástí nějakého vašeho tréninku, že určitě, jsme teď už měli mentálního kouče v tomto jednom pořadu a že občas se ty asi bych k němu měl sportovci uklidňujou. A tohle to přesně vy s trenérem děláte, abys to nepřepálila v tom zápase moc, jo? Přesně, protože některé tvoje zápasy jsou opravdu agresivní. Jsme víc agresivnější, no, takže zase, já jsem třeba v amatérech si měla obrovský problémy to jakoby ukočírovat, no, a teď se snažím boxovat víc technicky a víc u toho přemýšlet. Pánové, vás jsem se nezeptal. Můžu říct jednu hlášku, kterou mě řekl jeden chlap. Určitě. My jsme s Rostou bydleli tam vedle sebe, protože Rosta bydlel u Vaška Kovaříka, to byl náš společný kamarád. A já jsem mu ukazoval tam na Žižkově, jak jsou volšanský hřbitovy, teďka jsou tam ty krytý kurty, tak tam byl rybníček a zatím byli zahrádkáři. A my, když jsem byl takový 14-letý pracek, tak jsme tam chodili krást zeleninu, jako kedlubny ze tkvičky. Já jsem ukradl kedlubnu a najednou jsem se otočil, a tam stál o hlavu větší Kličko, prostě. Který já jsem na něj takhle koukal. Teď jsem měl tu kedlubnu. On ke mně přišel, ke mně nazvět jednou rukou. Tu kedlubnu mi ale nechal. A povídá, hele, ty zmetku, ať něco řeknu. Ještě jednou tě tady natrapíru, tak dostaneš takovou facku, že budeš mít 20 minut ve vzduchu dlouhou chvíli. To je přece nádherná věta, ne? A vrátil jste se tam zpátky pro kdybno? Kdykoliv, jak jsem starý, se objevím těch místek, tak toho chlapa vidím. To je mentální coaching. Já jsem slyšel vlastně, jak Rostě tady říkal, že v tom filmu to boxování je trošku něco jiného než ve skutečnosti. Já jsem zaslechl, že byste tady točili nějaký film a na Václaváku tam jste si jako zaboxovali doopravdy, že to nebylo hraný, že ty kaskadéři s váma... No. Já jsem chodil 3 měsíce k policajtům, kde jsme dělali ty rvačky poctivě, nejenom box, ale vůbec jako ty kryty a tohleto. A myslím si, že to aspoň psali teda, že ty rvačky byly opravdu natrénovaný, akorát, že ty policajti, který mě tam trénovali, si vůbec neuvědomali, že já nejsem žádný ani zápasník, ani boxer, takže mě vzali, švihli se mnou vozem, hodili mě na žiněku, já byl 3 měsíce v invalidním důchodu, protože já jsem se nemohl hnout vůbec. Jim to bylo úplně smrtelně jedno, jestli mě to bolí nebo nebolí. To byla tvrdá škola, bylo to bezvadný. Já bych řekl tomu Mikeovi Tysonovi, že on když ukousl ucho Holyfieldovi, on svůj život vlastně žil v Brooklynu. A tam vládl z gangu černochů, rváčů, zabijáků a kdyby nebyl tak silný, tak by tam nepřežil. A on si asi ten moment, když mu šlo o ten život, a měl prohraný s tím, Holyfield byl lepší, tak ta živelnost se v něm probudila. A on si začal bojovat o svůj život vlastní. Já to a taky dokážu. To byl zkrat a tak to udělal tím zkratem. Jinak to nebylo. On byl i tady v Česku za náma, je to frajer kluk, skromný,
horní borec. Já to taky dokážu citlivý. Pochopit, protože vlastně já jsem dělal na dveřích, já nevím, jestli ty jsi někdy dělal na dveřích, já jsem byl skoro 15 let, tam byly situace, kdy na tebe skáče vlastně 5-6 chlapů a tam uděláš cokoliv, abys vyhrál, ale ty jsi taky vlastně působil jako vyhazovač. Taky jsem to dělal, tři roky. Tři roky? Jo, dělal jsem to, ano. Ale bylo to tenkrát asi trošku něco jiný, ještě tam nebylo tolik cizinců a tak dále. Bylo to asi lepší, bylo to férovka větší. Jedinkrát vytel na mě kudlu nějaký cigoš, tak jsem ho sestřelil a bylo to, ale normálně jako to byla férovka všechno. Dneska by tě za to zavřeli, kdyby vytáhl. No. Já jsem viděl na vlastní oči v Palasu, tam byl takový dvoumetrový Jugoslávec a furt se ukazoval na Rostov, on říkal, ty boxer, he, a furt se smál a Rostov, a já mu ji dám na skleněnku a bude to. A on furt měl keci, a jednou Rostov udělal ping, a už ho odnesli do kuchyně, vyndali mu jazyk a on tam ležel 2,5 hodiny bez vědomí. To jsem zažil opravdu, pamatuj si to. Jo, ale pár takových zkratů tě taky stálo velký problémy. Stálo mi to olympiádu. Stálo ti to olympiádu. A to je, Rudavice, to je olympiáda. Já když jsem po těch olympiádách, tak víc se ptáli. A já když byly olympiády další, tak jsem slzel. Protože jsem měl formu velkou, protože jsem Franeka jsem porazil ve sparingách, vynikajícího medalistu z olympiády z Moskvy, Pavlova jsem porazil a nejel jsem. Takže to je jako, a už se ten čas se nevrátí. Lucko, ty jsi vlastně odcestovala, teďka se žiješ v Monaku, tam i trénuješ. Yeah. Takže tobě speciálně musím poděkovat, že jsi přijela z Monaka sem na naší show, i si dokonce změnila letenku a přijela si dřív. Odletěla si tam kvůli tréninku, nebo jaký jsou tvoje plány do budoucna? Chceš se trénovat v Monaku nebo v Čechách? Jaký máme plány do budoucna? Já jsem dostala angažmá právě v Monaku, takže jsem tam šla za boxem. A přistěhla jsem se tam v listopadu a teď tam každý den dřu a makám na sobě. Měla jsem mít teď zápas v březnu, ale teď jak jsou ty věry všude, tak se všechno zruší a zrušilo se to. No. Jak je na tom box v Čechách oproti tomu Monaku? Seš tam, protože tam jsou lepší podmínky, co se týče trénování a tak dále? Ty podmínky jsou tam neskutečný, no. Profesionální podmínky. Je tam vlastně boxem v 39 v gymu, kde vlastně tam se sjíždějí vrcholí sportovci celého světa. Jsou tam i tenisti, z Formule 1 tam jsou chlapi, jako opravdoví šampioni. A tam je veškerý zázemí, všechno. Rudo, čím to je? Ty jsi určitě taky objel plno sparingových kempů ve světě. Čím to je, že vlastně v tom světě je to líp a v Čechách ten box trošku momentálně trošku je takovej, je dole. Co tomu chybí u nás v Čechách, tom boxu? Prachy. Prachy tomu chybí. Myslíš si, že je to jenom o penězích? Není to třeba trošku o osobnosti? Ne, je to o propagaci, když prostě bude o tom mít zájem televize, tak, ale zase samozřejmě televize bude mít o zájem, pokud budou nějaký výsledky, jo, takže já to říkám všem mladým klukům, když někde jsme na jakýmkoliv soustředění, říkám, nejdřív kluci udělejte nějakou placku Evropu nebo svět nebo olympiádu a pak běžte do profi, protože když půjdeš do profi jako normálně teďka, že vyhraješ tady nějakého mistra republiky, to se nepočítá, to není nic. A když vlastně půjdeš potom do profi, tak ti dají, já nevím, dají ti 20 000 korun tady za to, ale když budeš s plackou, tak ti dají prostě 300 000 korun. To je ten rozdíl v tom, jo. Ale samozřejmě, že ne u nás. Já jsem vlastně byl asi 3,5 roku v Německu v Univerzum a Spotlight Promotion, to byly vlastně takový dceřiný stáje. A tam jsem měl prostě všechno, ale jenom díky tomu, že jsem měl 2 medaile, jednu z olympiády, jednu ze světa, tak prostě jsem měl podmínky a peníze za zápas úplně normálně, co se mohlo všem tady jenom zdát. Jo, a to je přesně ono. Ale zase druhá strana je tak, že od mýho vlastně úspěchu olympiáda 2023 mistrovství světa, tak teďka není nic. A nemůžeme samozřejmě chtít, aby ten box někdo dával do televize, když prostě nejsou výsledky. Nejdřív se musí udělat nějaký výsledek. Co udělat nějaký comeback? George Foreman se vrátil po 10 letech, v 45 byl skvělej. To byl George. No ale ty seš Ruda Mlátička. To no, tady v Čechách se žádnou těžkou váhu tvých kvalit nemáme. Já už jsem starý. Fitko, já už mám práce. Ale to jako klobouk dolů, protože ukončení té sportovní kariéry někdy není sranda a ty si to uchopil opravdu. Já jsem věděl, že prostě nebudu boxovat furt, že jo. Takže vlastně to mám jako rodinej, to mám s tátou,
s mámou, vlastně s rodičema, a ještě máme tam jednu tátovou dlouholetou společnici, jak rodina, Renatu Falkovou, za to obrovský respekt, která prostě v tom jede s náma. Já jsem věděl, že nebudu boxovat, ale stejně, když jsem skončil, tak musím říct, že když vlastně celý život jenom boxuješ, trénuješ, sám to víš, prostě jenom nic ti nezajímá, ráno trénink, v oběd, jo, lehneš si, odpoledne trénink, večer prostě jdeš spát úplně vyřízený, pak najednou to skončí a najednou sice máš všechno, co dobře víš, že budeš, že jsi v pohodě, ale najednou ten box není, no tak trošku mi z toho jebalo, jako musím se přiznat. Ale já si myslím hlavně jednu věc, že já si pamatuju, že když jsem byl malej, takže jsem chodil s tatínkem do Lucerny každou neděli na box, že ten box byl prostě někde nahoře a že teď je to prostě utápnutý a že teď ty fotbal, hokej, že to prostě to je jako a jsme u toho, já si myslím, že chybějí osobnosti. Nemyslíš si, Rostio, že kdyby tady byla nějaká osobnost to boxová, že by to táhla nahoru, ať už to čímkoliv? Karlo, si máš pravdu, chybí osobnosti, ale nemůžeš z ničeho vytvořit dobrý boxery. Oni potřebují zázemí. Je tady třeba boxer Polakovič z Dukly Olomouc. Pokud mají podmínky, ten boxer je, to je boxer od Boha. Jako Jula Torma. Prostě tělo ohebný, úder má, všechno má ten kluk, ale podmínky finanční. Když tam nebylo finance, tak nikoho nevypěstuješ, neuděláš ho. A ty peníze v tom boxu nejsou. Pravda, já se furt vracím k tomu. Tam peníze. Ale já do toho, jestli můžu do toho vstoupit. Já vlastně před olympiádou 99, že jo, 2000 byla olympiáda, byly kvalifikace, tak já jsem prostě si řekl, říkám, dobře, dám do toho všechno, vyzkouším, přestal jsem dělat na dveřích, dělal jsem tady na Štvanici, já nevím, roka půl nebo dva, a říkám, dám do toho všechno, vyzkouším olympiádu, ty kvalifikace, buď to se kvalifikuju, nebo se na to prostě vykašlu. Žádný prachy jsem neměl, jo, prostě jsem to vzal tak jako... Přežívali jsme, manželka, dneska už manželka chodila do práce, takže to táhla, já jsem jenom makal. A povedlo se, ona to věděla, že jo, takže povedlo se to prostě. Ale musel jsem prostě všechno obětovat a na všechno jsem prostě vykašlal. Co ty si myslíš o tom zápas? Fury Wilder. Já jsem si myslela, že vyhraje Wilder teda, ne Fury. Co tě k tomu vedlo? Já jsem si myslela, jako, že se takhle psychicky nezlomí, no. Vůbec jsem jako netušila, že by takhle jako to... Jako za mě, já boxu úplně nejsem teda znalec. Tak mohl jako dát. Já bych, ale Fury je mnohem lepší boxer. Vezmeme si boxery od Mikea Tysona. Zpětně. George Foreman. Lennox Lewis. Holyfield. Fraser. Jednooký boxer. Když boxoval Moneyless, Kastien Klein, to šlo o život. To byli boxeři. Tohle je Hostapler. Kdo? No, Fury je to Hostapler. Není, je to skvělý boxer. Je to Hostapler. Prostě o to ti musím pohovat, řekni. Jsou lepší boxeři. On je velký, ale je obrovský. Jsou lepší boxeři, kteří nedrží, nechytají. Já nejsem fanoušek Furyho. Já taky ne. Já myslím, že ty jsi fanoušek AJ. A to, já jsem vlastně řekl, já nejsem fanoušek, mě se jakoby nelíbí, on je obrovský chlap. Jemu, proti němu, se musí boxovat každému blbě, jo. Každému, protože drží, to nevíš, jestli to přilítne ze zhora, ze spora, zleva, zprava, nevíš nic, podrží, protože tam jo, a mě teda trošku jako úplně vadí, jak se hejbe, jako kdyby měl prostě 50 nebo 60 kilo, mě to vadí, jo. Já prostě jsem zvyklý na to, že těžká váha neznamená, že prostě bude jenom stát, může se hejbat, může mít pohyb na nohách, ale prostě, že to bude prostě rubačka. Jo, a mě tenhle ten styl, mě se prostě jeho styl nelíbí a myslel jsem, že vyhraje Wilder, ale potom od prvního kola jsem říkal, co s ním je, ten Wilder byl úplně v háji od začátku, už tam šel, měl skleněný oči, nebyl to vůbec on jako v těch dřívějších zápasech, kdy ale prostě řval. Ale i v prvním zápase Wilder prohrál 10 kol z 12. Technicky nabodovaný měl 10 kol pro Furyho. Já jsem ten zápas viděl jenom v nějaký zkrácený verzi. A byla to remíza, takže já nemůžu úplně přesně to říct, jo. Tenhle ten zápas, ten druhej, Fury ho prostě přejel jak parní válec, to jasně. Nešlo vůbec, tam není o čem prostě. Já si myslím, že ten rozhodčí
ten zápas měl zabalit třeba okolo o dvě dřív, protože já jsem už to říkal v nějakém rozhovoru, že já měl prasklý asi pětkrát pravý bubínek, čtyřikrát levý bubínek, ale nikdy se nestalo, že by mi prostě tekla krev takovým proudem z ucha jako tady v tom, takže já si spíš myslím, že tam muselo být ještě nějaké jiné zranění, protože to není normální. No. Tak to už se ale stalo. Teďka co se stane? A všichni doufáme, že se stane Fury AJ. Jak to vidíš tenhle ten zápas? Jak to vidíte vy? Já myslím, že bude stejně ještě odveta, že bude prostě třetí zápas. To se všechno může stát, ale teďka máme dva takovýhle šampiony, kterých se mluví. Jsou velký peníze, takže budou odveta. Velký peníze. Komu fandíme? Fandíš AJovi nebo Fury? Já fandím AJovi určitě. Já to mám hrozně těžký, protože Fury je opravdu král, je king, je to skvělý člověk, ale AJ znám dlouhý léta, takže tenhle ten zápas pro mě bude hrozně těžký. Komu ty fandíš? AJovi? Taky. Všichni AJovi, tak aby nás Fury potom nepřekvapil, aby ho nevyškolil. Já vás všechny podělím svojí knížkou. Za to, že jste přišli do mé show. Děkuju moc krát. Děkuju. Tam je teda hodně čtení, ale no. A já z toho trička mám takovou radost, že já dokonce přemýšlím, že si ho na sebe oblíknu, co vy na to? Protože tohle je velký frajer. A já bych chtěl mít... To nebude malý, je to XL. Já bych chtěl mít fotku s panem Krampolem ve stejným triku. Ukáž figuru aspoň, dobrý. Kdybych to oblíknul na košili. Mockrát vám děkuju. Vypadá to jako, že už byste na mě někdy nakupovali, mě přesně akorát. Mockrát děkuju, že jste dorazili do mé show. Bezvá. Moc děkuju. Moc děkuji ti. Dámy a pánové, boxeři české scény.